Takže čau lidi, vítám vás u dalšího tutoriálu na mody a dneska si ukážeme, jak vložit do Minecraftu texture pack. Takže jdeme na to, zapneme internetový prohlížeč, stránka na stažení v popisku pod videem a pojedeme dolů, dolů, tady. Jak jsou tady ty obrázky, tak tady máme download Ezocraft texture pack 32x, klikneme. Je to tak. Počkejte. Co to je? To píšu, no ale... No a tady vpravo na vrchu na to načítá 2, 1, 0, podáte skip add, začne se vám to stahovat. Stahovat nebude, už jsem to stahoval. Stránka je v popisku pod videem jináč, to, jestli jsem to říkal, nevím teďka. A až se vám to stáhne, tady to bude v raru. Pak dáme procento, appa, data, procento. Tečka Minecraft a tady otevřeme texture pack. Pak si spustíme Minecraft. Co to tak? Takže to tady není. No to je ten druhý. Blbě. Nesmíte to dát do toho texture pack, musíte dát do toho resort patch. Nebo co to je. Tak a máme to tady. A dáme down. Docela hezký texture pack. Dobré. Diamanty, bloky, zlatý. Železný. Ten mramor s tím vypadá docela dobře. No, líbí se mi tady tento texture pack, takže to už by asi všecko. A... Určitě dílo bychom si mohli ukázat. Jo, mohli bychom si ukázat. Too many items. Že to už bylo asi všecko, takže čau.